Ahoj, jsem Maky a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady mám Ronopoly s klukama a tak trochu opět zase nevěděli, že jsem to točila. Už je další video, nebo před týdnem jsme to točili, nebo já jsem to točila, tak si to užijte. A doufám, že se vám to bude líbit. Dala jsem tam snad ty největší, jakože takový ty peprný věci. Bohužel, den předtím byla lepší hra, ale to jsem bohužel netočila, takže si musíte, musí vám stačit prostě jenom tohle, takže si to užijte a mějte se krásně. Já jsem první. Kámo, jinak řekně, by si Maky zobrala hned na začátku všetky. Ne, já se hlavně se nesmím dostat zpátky do toho věcení. Pojďte někdo trojku. To mi předtím zkazilo celou hru. Ne, 3 a 5, ale 3. Já tam jdem teraz do konce, kámo, koukaj. A dokonce jsem zelená. Merk. Sexistická. Tak uvidíme. A Maky. Snad to půjde teďka už líp než minulý. Snad nie. Tak, bo asi ano. Mohlo by to být dobrý jako to minulé, to jak jste vy dva šli ne. Ahoj. Jo, to se líbilo mně strašně. Ale čapa to, jak si ti vidět vězení za tu chromu. Pojď se bavit, pojď. Obydala se. OK, čau, no, dobře. Preč. Halo, jaká vlastní zrada? Ne. Sorry. To bylo nefér. Moje, nikdo to nebude. Vlastní zrada. Ty kráso. Míjem na to všetky své peniaze, je mi to úplně jedno, je mi to uryky. Halo, bohy, keď já půjdem. Nikdy mi to nikdo nezabere, OK? To ja. Nevyzerá moc nájdeně pre mě, ale vyzerá. Ale si ti koupil. Hele, třeba jo, jako třeba to půjdem. Jako na město těchto 150 tisíc jsem si mohl koupit. No, teda... Nemám žádný Sky Tiger skoro, pozri, víš, jaký mám, mám ten úplně na začátku, super. Super, wow. To je best možnost. To ver. Wow, 140 tisíc, kámo, to je tak veľa. Normálně, že zkrachuje to. To je skoro jak ty 8 milionů, no, co minule. Zase mi to dá na podmuku Mad City, to je nějaká kajna SAS hra normálně, ono mi to dává Mad City. Aj. Ale musí se nechat, že tam teďka to Mad City, tak to se ti strašně vyplatilo. Nejradši, že to je úplně na random, že ti to nějak neovlivneš. Ale máš trouble, ona si jde kupit si moč. Shit. Hej, čo, já jdem pro všechny simulátory, já jdem pro simulátor. Ne, neskačte na to. Dobré. Budeš svojí, pojď. Pomej, Max. Krachujem, ale chcem to, lebo prostě ma to vždy poťahalo. Dobre, ma to je... Ja povedal na piky, že skrachujem aj pre piky. Lebo, ale mňa to poťahá. Vem si no, i tohle. Tak lacne. Vem si toto, sa ti fakt vyplatí. Ne, stupa. Vendali to mal tam ty kokos dvakrát bloxil a nikto mu dala to nestupal. A Vendali skrachoval k tomu ešte vtedy. No vidíš, skoro jsem ti nedostal. Skoro, ale skoro není úplně. Ale skoro není úplně, no. Ne, kebyš je to máš, tak ten algoritm si povie, počkat, má nějak moc peňazí. Musí to minout. Ahoj, čau, Maky. Vidíš, tak i ti tam málem skoro ale skočilo. Ale skoro, to je prostě... Skoro je dobrý. Když tam vstupili, tak to už by bylo, keď na sesto, už jsem si nesl, že koupil potom na další kolo. Ale potom my jsme ti tam možná nekoupili, či neskočili. No, však presne. Ja si nebudem kúpať toho do tmy, možno. Dobře. Za prvé je to moc zdravé, za druhé nemám ráda do tmy a za tretie... Prečkaj, nestúpam na žiadne poličky. Za tretie je jediná zabava do tmy je hádzanie detí do vody. Ako tomu len. A to je jediné pravidlo, ktoré tam je. Nehádzať deti do vody a všetci to porušujú, lebo to je jediné zábavné v tej hre. Kúp to. Ale ťa donúčuje, vieš. Kúpi to, kúpim, ale one na najmenšom leveli, lebo to sa mi už neoplatí tam skúšať. Marek, nejaké spasnete. Chápem, ty jedeš proste jenom do zádu. No, Marek proste chce mať všetko to vzadu, to úplne pri konci. Ja budem mať takéto všetko v strede a Maky určite ide na všetko. Maky ide na všetko. Já budu mít takový myšmaš. Ne, ty jsi stoupil na to svoje. Já jsem nestoupil na nikoho. Ani na svoje. Ale solitár. Ale na svoje jsem já nestoupil zatím. Ani na nikoho jiného. No, to je pravda. Tak jdem, what's wrong with you?
Kou! Ne, to se posr... Taký je zkrachla, jo, wow, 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 get ready! A koľko, 6 minút hry prešlo, halo? Ty, Bogi, čo? Maki, čo ti nepráda ten simulátor? Nevadí. Ano. Ne. Ona si ho tam bude držať. Jo, až do konce no, svý hry. Ona je takáto zlá. Ona ti nedá tu najobľúbenejšiu hru. Ale... Paťo, nemôže... Paťo, ja som nemôžeš to brať, že zlá. Proste it's a game. A tak sa to má hrať. Ale it's game. No, ja som zlá. Ale nejsi. Tak sa to má hrať. Ale to, je zlá. To sa zhra. Zlá kotička. Ty si zlá kotička, ty jeden. Šuj. Vlastne ja tady nic opäť nemám. To je úplne hra, úplne na hlubi zase. Okay. Takže si potom na tom dáme ještě jednu. O Mati! Počkej, kam jdu? Ty vodič. Já chci kupovat, nemáš ale... si ani koupit slobodu. A nedostanu ani prachy vlastně žádný. V prčici. Ale teraz tam můžeš ostať a my ti zatím můžeme poskakovat na tvo, a keď to je asi na... Je to dost malá šance, že bys mi tam skočil. Dosť, akože sa a ja jedno predtým som skočil. Pozrite sa do chatu. Maki, you are bad girl. Brr. I'm a bad girl. Potom na tom dám ešte jednu. Ne. Ne, Paťa tam. Dneska není můj den a musím mít do třetice. Ježe? No, nema. Do třetice další hru. Do třetice na hovno. Všetko ide. To sa len hovorí, Eva, vieš, to nie je pravda. Neber tomu, sú to klamstva. Ale mohli by ste mi na nieco stúpnúť. Ja budem sa snažiť. Hej, budeme sa snažiť. Mohol ak by na to nedáš blok, si budem sa snažiť. Dobre, není zač. To je moje, ale... To fakt, nič, ja sa tak vypadám. Opäť žlutý, že? Paťo, že... give me that money. Ja som zelená. Ty si bad girl. A to je úplne na hobe. Dobre, vieš čo? Zítra chci odvetu. Zítra chci odvetu. To je zajtra budeš hrať? No jasný, tak zítra dáme ešte, ja chci proste, dneska nemám svůj den. Budem to svádět na tohle. Ľudia, nepozrite sa na... Paťo, dohodli sme sa aj na tomto? Áno, ja som povedala, že... Hej, všetky. A ty si povedala všetky simulátory. Okay. Ale zítra sa nebudete nad ničím domluvať, proste budete kúvať, okay. Co chcete. OK. Ok? Ok. Áno. Ok. Nežádný, že se budeme, že se domluvíte, že tohle ti nebudu kupovat, tamhle to ti neprodám. Tak je, a tak teda já vám nic neprodám. Kdo nepovedal, že nemůžeš, kdo ti to zakazuje, Vendali určitě má Vendali. Ne, prostě žádný Vendali dohody mezi váma dvěma. Nevím proč, ale ta červená má něco ne. Do sebe. Paměně. Jo, paměně má do sebe něco žlutá. Najednou. No, ne. A, dobre. Neodkúpil som ti to, tak čo ne? Oh no, oh god. Marek, evakuácia. No, oh no! Ale... Evakuácia, Marek. Čo? Nepozerám. Aký je robí veľký zvuk vec. Oh no! Evakuuj sa! Ja chcel spôr nieco videla, takže mi tam povinie v oba dva stoupnete. Evakuácia, pomoc! Jo. Ne, prostě rychle to, Marek to rychle obejde a Savi tady ty tam prostě stoupneš. Teďka mi tam, ne, kdo hraje, Marek, čo? Marku šup, kýkej, jak mi tam stoupneš. Nekoukaj na Spotify, koukaj nahoru. Ale tak... já nekoukám na Spotify. Šestku musíš dva, hodit, šestku. Prosím, že jo. No, je to super. Skoro. Malky má zase penízky. Neboj. Spíš na jak dlouho. Co podať? Něco málo jsem si koupila. Jo, jeden na dlouho můžeš všechno nechal. Change coin, chcem destroy someone's game a pojdem hned na flit deflace jít destroy. Lolo, no to jsem zhorier. A veš čo, Marek, ty jak budeš mít destroy someone's game, tak ty asi viem, čo zničí, asi zničí nějaký netotok. A
Ano, já mám peníze, já mám milion. Od nás dostala milion. Marek, musíme jít na Čensko, nebo tam můžeš zničit někoho hru a musíme zničit makiny simulátor a ten fajn facility. O, money. Čichám, money. Flee the facility. Budeme. Ještě myslíte si, že ještě nemáme tycoony, nebo ty, jak se to jmenuje? To jak si nemůžeš odkoupit. No, tycoony. Jo, tycoony, no tak ještě dva nejsou. Nevím, nebo nemá, nikde, nikde. Jailbreak. Ty vole, 920. Jailbreak. Mám tu první Monopoly a mám najmé peněz. No. Savitare. To jak musíme odkoupit. Ne, já chcem zničit Fluid of Facility a potom ten tvoj simulátor. Maki zarába na mojom pozemku. To je ilig. Ja viem, aj na mojom. To je tiež nelegálne, Marek, my sme sa na ňu spýtali. Ale na mojom zarobila milión. Sakra. Už sa neviem spýtmiť, Maki. Daj mi to peniaze. Marku, celkem to... Sice máš fakt... Je dobrý, že máš tu vepředu, ty. Hele, adopt me, Savitare, kupuj. To kupovat, jíba já na to stupám, víš, že... Já, když jsem to kupil, tak nič, furt dá upgrade a potom nič z toho nebudem mať, lebo nikdo za mě stupí, a takže úplně nahodnou vyhodené peniaze, to chcem mať. Ale to malo myslet, že on, že Maki Vídano viděl. Marek, to je v ryti, kukaj. Já mám 20 litrov. Je to tohle len tak prežiť. Marek, ne, ty nemôžeš na nikoho vstup... Poď! Ne! Ty i potvoro! Jeme, poď, daj to na ten Big Swarm. Poď! Ne, Big Swarm, ne! Ne. Ja som sa ono, laserom do oča, do oka. Maky, nejak to už není také drahé. Chceš v boce sprocitanto? Lebo proste som tak klikol, že som on, si otočil myšku, nech je vidno tlačítka na monitor. Maky, nejak, už tam nemáš takú drahú cenu, jak si mohla. Ne, to je dobrý. Ne, to nám zpátky. Báňa, to nepríde moc dobrý. Ne, Marek, ale oh no, Marek, to je simulátor. Ja viem, ja to vidím, teda nevidím to, ale... Jsem furt na tom líp, než Marek. Neboj, Marek, Marek se je. Udrží. Sorry. Jo, vidím. Zbola, že se udrží. Zlatíčko, prodej něco. A bych vám nepredal za nič. Já jsem, že to nepredám. A pak ještě Gander Blocks plus. Ahoj. Shit. Čo se děje, Maki? Ješ prejaž to. Drž mu. Jo, pojď a nějak tam vidí to minus. Nějak tam vidí to minus. A už tam není. Už tam není. A nějak zmínil. Ale neboj, Flee the Facility. Ty se prodám. Ne, to se já nemusím bát, já. Ještě 2 litre. Mně stačí ten chance coin, alebo mně stačí milion peňazí a potom to krásně stačím to tlačítko rebuj. Ale ty ten milion nemáš. Zatím, no. Okay, som destroy... Oh, Maki! Ne, jak jako Maki, ty jsi zase spolčil. Ty čupko. Ano, ty jsi se spolčila proti nám. Na svojom vlastnom pozemku. Penízky. Maky, to není zdravé. Marek, neboj. Ak by som získal další čenské, tak vieš kam. Ještě něco musíš prodat. Nehovor. Máš tam tajku, ak nechceš ztratit monopol, tak nevadí. Aj tak to už nemáš šanci vyhrať. Máš... Vieš čo, ja by som mohol dvakrát vstúpiť na Čensko, zase tam mať Destroy Someone's Game a vieš na čo to využijem, presne. Správne. To využijem... Vieš, normálne dostávam peniaze. No, v ocasníku, že si to prodal. Víte kam Maki pôjde? Ne. Tak vedel. A víte co udelá? Áno, viem. Maki Swarm Simulatory a dáš to jasné, že dáš Treasure Hunt Simulatory, ja som to tak vedel. Ešte skrachujem, ja... Krahuje! Počkej, Ja... Maki, what the fuck, mal si to na Saber Simulator, však to by si mala více. Nemala. To stojí míň. Počkej, wow. Yes! 30 000 ta hra ti dá... Diablo.
I'm beautiful. Sice som onaj na zemi, ale som beautiful. Si beautiful. A tu máš peniaze. Vidíš, kebyže to predám, tak nemám teraz 50 litrů. A to sa vypadá. No to jo, ale předtím ti mohu dávat víc. Ale toto nemáš čo odo mňa odkúpiť. To je na tom ta na... No do prdele. Teďka sa vytere dvě jedničky. Slíbil jsem mi dvě jedničky. Nehovor o ní. Já jsem je slíbila. Nemáme dohodnutí. Má si predať radši ten treasure. Ne. Ten si nechám. Marek, dohoda. Takže to máš. Já jsem se právě skoro zadosil. To je takový to, že už čekáš, kdy se Krasa Vetar koupí teda nějakou tu věc, nebo prostě tě skolí a furt čekáš. No ještě nějakou rychlý. Error. Kick from the game. No já ještě bych všetci jsme dostali kick, aniž.